Diakonie Valašské Meziříčí pořádá ve dnech 28. až 31. srpna sbírku dětských hraček, knih a her. Čisté a nepoškozené věci můžete donést do centra Diakonie na Žerotinové ulici nebo do dobročinného šatníku na ulici Vrbenská. Výtěžek z prodeje darovaných věcí bude použit na pomoc seniorům, nemocným a zdravotně postiženým lidem.